všichni cizinci, kteří se zdržují na území České republiky, mají povinnost mít zajištěnou úhradu nákladů za čerpanou zdravotní péči. Postupy, jak toho může být dosaženo, jsou celkem 4, respektive je možné je rozdělit do určitých 4 kategorií. Ten první, taksi nejzásadnější, takový nejrobustnější, je vstup do veřejného zdravotního pojištění. Čili situace, kdy cizinec vstoupí do toho českého systému veřejného zdravotního pojištění. Druhým způsobem je čerpání služeb, respektive mít zajištěnou úhradu čerpaných zdravotních služeb z toho systému veřejného zdravotního pojištění, jako z takzvaného výpomocného systému. Třetím způsobem je získání určitého závazku státu, respektive státního orgánu, že péči, která bude čerpána na území České republiky, tento státní orgán nebo jím pověřený státní orgán uhradí. Poslední možnost je sjednání toho komerčního zdravotního pojištění. Tak. Něco tedy k té první možnosti, čili účast v tom systému veřejného zdravotního pojištění. Veřejné zdravotní pojištění v České republice právně ukotveno zákonem číslo 48 z roku 1997 sbírky o veřejném zdravotním pojištění. Tady tento zákon vymezuje ve svém paragrafu 2 osobní rozsah právě toho účasti v tom systému veřejného zdravotního pojištění. Platí, že v tom českém systému veřejného zdravotního pojištění jsou pojištěny všechny osoby, které mají na území České republiky trvalý pobyt, a pak, když nemají trvalý pobyt, tak všechny osoby, které vykonávají závislou výdělečnou činnost pro takzvaně českého zaměstnavatele, čili pro zaměstnavatele se sídlem nebo s trvalým pobytem na území České republiky. Musíme si ale uvědomit, pokud tady tohleto řekneme, že takto vymezený osobní rozsah není nějak absolutní. Tady ta pravidla, ty principy, na základě kterých se osoba může dostat do systému veřejného zdravotního pojištění, můžou být jaksi překryty právními předpisy s aplikační předností. Tím mám primárně na mysli buď to evropská nařízení nebo mezinárodní smlouvy v oblasti sociálního zabezpečení, které právě mohou nastavit ta pravidla pro vstup do českého systému jiným způsobem na základě jiných rozhodných kategorií, čili my si musíme uvědomit, že tady to, co říká český zákon, jak si platí pouze z části, protože tady můžeme mít situaci, na kterou se nebude aplikovat český zákon, ale nějaká mezinárodní úprava nebo úprava s aplikační předností. Tím druhým způsobem, jak mít zajištěnou úhradu čerpaných zdravotních služeb, je čerpat z toho systému veřejného zdravotního pojištění jako z takzvaného výpomocného systému. Ten rozdíl je následovný. Jak v tom prvním, tak v tom druhém případě čerpané zdravotní služby na území České republiky uhradí primárně tomu českému poskytovateli Česká zdravotní pojišťovna. Rozdíl ale tady v tomto případě je ten, že v tomto případě ta česká pojišťovna funguje jako takzvaná výpomocná instituce. Ta sice ty náklady primárně uhradí za tu osobu na území České republiky, nicméně následně okamžitě přeúčtuje do toho státu pojištění, kde ta osoba skutečně pojištěná je. Platí tady totiž to, že tato pravidla jsou primárně aplikovatelná u osob, které spadají pod osobní rozsah tzv. Evropských koordinačních nařízení, čili řekněme pro státní příslušníky členských států Evropské unie, Evropského společenství volného obchodu, Švýcarska, ale zároveň také pro státy, se kterými Česká republika uzavřela mezinárodní smlouvu v oblasti sociálního zabezpečení. Třetím způsobem, jak mít zajištěno tu úhradu čerpaných zdravotních služeb při pobytu na území České republiky, je využití závazku státního orgánu. Jsou to typicky situace, kdy stát, respektive třeba vláda nebo nějaký orgán se zaváže k tomu, že pakliže tady na území České republiky přijede cizinec, bude u nás pobývat, tak veškeré zdravotní služby, popřípadě zdravotní služby vymezené, za tuto osobu uhradí. Spadají tady do tohoto způsobu úhrady nákladů tzv. Vládní stipendisté, což jsou osoby, které byly přijaty na území České republiky, aby tady u nás studovali na veřejných vysokých školách na náklady českého státu. Mají nárok na poskytnutí zdravotních služeb ve stejném rozsahu, jako kdyby se jednalo o jiné české pojištěnce. Této možnosti můžou využít i tzv. Krajané. Také můžou využít toho závazku státního orgánu, aby jim byla uhrazena zdravotní péče při pobytu na území České republiky. Dále jsou to různé osoby nebo kategorie osob, které spadají pod osobní rozsahy mezivládních dohod v oblasti zdravotnictví.
Tady hovoříme o dohodách, které z pohledu toho dnešního sociálního zabezpečení nebo té dnešní koordinace sociálního zabezpečení jaksi není možno považovat za úplně pokrokové nebo moderní. Můžeme asi říct, že to už je momentálně nevyhovující nástroj mezinárodního práva, tady tyto dohody. A většinou se jedná o státy, se kterými za bývalého režimu bylo třeba nebo byla vůle udržovat nějaké politické vztahy. Další významnou kategorií jsou právě například žadatelé o dočasnou ochranu. Čili jak tady bylo popsáno, existuje tady jakási skupina cizinců, kteří nespadají ani pod ten systém veřejného zdravotního pojištění, ani pod ten systém, nebo pod tu možnost využít českého systému jako výpomocného systému, ale přesto mají nárok na čerpání těch dávek jaksi na účet v uvozovkách českého státu za přesně vymezených podmínek. Tak, tou poslední možností je právě sjednání komerčního zdravotního pojištění. Ta povinnost mít sjednáno komerční zdravotní pojištění je třeba je rozlišit, do jaké míry to komerční pojištění nebo v jakém rozsahu to komerční zdravotní pojištění musí být sjednáno. V tomto případě se tady rozlišují jaksi dva základní momenty, a to při pobytu cizinců na území členského státu Evropské unie v délce do 90 dnů a potom v délce nad 90 dnů. Platí, že při pobytu do 90 dnů platí to, že ta právní úprava vychází z Evropské unie. Jen tady, jak si Evropská unie říká, pakliže je žádáno nějaké šengenské vízum, musí k tomu být doloženo zdravotní pojištění v určitém rozsahu. O čem tady pravděpodobně ale následně se povede debata, je právě to zdravotní pojištění při pobytu nad 90 dnů u těch cizinců ze třetích zemí, kteří právě chtějí pobývat v České republice. Tam totiž právě ta pravomoc už je svěřena každému jednotlivému členskému státu Evropské unie a ten si právě může nastavit kritéria toho komerčního zdravotního pojištění dle svého vlastního uvážení. Podle současného právního stavu platí při nad 90 na území České republiky, že toto pojištění musí krýt zase alespoň nutnou a neodkladnou zdravotní péči podle paragrafu 180 je zákona 326/99 a pakliže je o vízum žádáno jaksi na území nebo v případě prodloužení pobytu na území České republiky, tak pojištění musí být sjednáno v rozsahu tzv. Komplexní zdravotní péče. Ta je zase definována v odstavci 7, paragrafu 180 je tam vymezen určitý rozsah, co právě tady toto zdravotní pojištění musí obsahovat, co nemůže být z tohoto zdravotního pojištění vyloučeno. K dispozici usnesení vlády z prosince minulého roku číslo 992, které právě kládá patřičným rezortům, čili rezortům vnitra, financí a zdravotnictví, revidovat legislativní nastavení komerčního zdravotního pojištění právě tak, aby vznikl nějaký nový systém, který by byl robustní, který by vyhovoval těm nárokům, těm požadavkům všech zúčastněných stran, tak, aby ten systém fungoval, aby nedocházelo různým výtkám ze strany různých zainteresovaných stran fungování tady tohoto komerčního zdravotního pojištění. Co se nějakého časového plánu nebo časového harmonogramu týče, platí, že tohleto usnesení nám, respektive Ministerstvo vnitra, které je hlavním nositelem, uložilo úkol předložit návrh nové právní úpravy toho komerčního zdravotního pojištění, potažmo veřejného zdravotního pojištění v termínu do konce září 2015. Čili tady toto komerční zdravotní pojištění, bavíme se o cizincích ze třetí země, kteří nespadají do žádné z předchozích kategorií, kteří musí mít zajištěnou úhradu zdravotních služeb při pobytu na území České republiky a musí mít teda sjednáno tady to komerční zdravotní pojištění. To je teda ta kategorie, na kterou my teď musíme cílit, o které tady pravděpodobně bude následovat nějaká diskuze. Děkuji za pozornost. My informujeme důvody pro zašlení cizinců s dlouhodobým pobytem, to znamená všech dlouhodobým pobytem, do veřejného zdravotního pojištění třemi takovými skupinami důvodů. První jsou důvody systémové, tady bych chtěl mluvit hlavně, další jsou důvody finanční, které jsou
určité úvahy, které samozřejmě přímo daty nějakými úplně do detailů pro argumentované, že doloženy nemáme. A to i nebo hlavně z toho důvodu, že ty subjekty, které ty informace mají nebo by je měly mít, tak je prostě říkají, že nemají nebo nám je dávají. A třetí skupinu důvodů tu nazýváme protikorupční, tím nechceme říct, že by někdo měl sedět, ale rozhodně to dá na tom, že je zřejmé z té situace, že udržování komerčního zdravotního pojištění, alespoň v tom, co bude udržováno, je pro někoho vhodné a že veřejná moc tomuto soukromému zájmu někdy minimálně využije. Za druhé, že naši oponenti podle nás používají nekorektní argumentaci. První téma je pro mě obecně tedy povaha zdraví a povaha zdravotního pojištění. Jestli zdraví je nějaká veřejná hodnota nebo hodnota soukromá, zájem veřejný nebo soukromý, a jestli zdravotní pojištění je spíše veřejná služba nebo úřad, jak řekli, třeba analogicky jako bezpečnost nebo policie, a nebo jestli je to spíše obchodní vztah. Druhý téma, okruh téma, který bych zde zmínil, je druh přispívání do systému. Systém veřejného zdravotního pojištění se přispívá podle příjmu. Vlastně se zde uplatňuje v podstatě ta komunistická zásada, každý podle svých schopností a každému podle potřeb. Naopak v systému komerčním je pojistné stanovené podle takzvaného pojistného rizika. To znamená, že se tedy zkoumá, jaká je asi pravděpodobně ten systém bude mocný a podle toho pojišťovna běží pojistné. Což se ale v praxi takto nedělá, i třeba proto, že většina těch pojistných smluv je smlouvána na dálku před nějaké zprostředkovatele. Takže se to paušalizuje podle věku a podle pohlaví. Chci říci, že komerční pojištění není nutně pro všechny méně výhodné. Pro cizince takové ty mladé, zdravé, podstatně, třeba ty životníky, podstatně levnější, než kdyby si museli do toho systému veřejného platit těch, teďka to myslím, 1797 korun měsíčně, což je nějaký 20 000. Prostě pro ty, kteří jsou mladí, zdraví, o které je ten konkurenční boj mezi pojišťovnami, pro ty je to velice, Druhá skupina cizinců, zejména rodiny s dětmi a ženy, jsou na tomto pak podstatně hůře. V systému komerčním je to tak, že tedy ten otec by mu přispěl třeba méně, no, ale ta matka, protože ve věku, kdy může být těhotná, tak pravděpodobně bude muset platit víc a děti za děti se platí ještě mnohem víc. Takže a ještě horší je to, když ten rodič je v systému veřejném, ten platí do systému veřejného, do toho solidárního, ale jeho rodinní příslušníci, co nejsou výdělečnější, jsou z toho systému vyloučeni a za ty tedy ještě musí platit to komerční, které je navíc podstatně vyšší než to, co by za ně platil stát, dokonce i to, co je to pojistné za ty děti, je vyšší než co platí on sám, ten živitel. Teď se může ptát, jaký typ migrace vlastně toto nastavení pojištění podporuje. Je to jednoznačně, podporuje to takový ten cirkulační model, ten bezarbeiterský model, prostě cizinci přijedou sami, bez rodiny na nějakou dobu, tedy prostě co nejnižší náklady živí, snaží se vydělat co nejvíc peněz a pak se vrátí do svou. Naopak, taková integrační představa, prostě přijde celá rodina, se zakotvit, ta je tímto vlastně poměrně brutálně pedagogická. Třetí otázka, taková systémová, mě přijde tedy, jestli vlastně lze komerční pojištění, jako obecně, nejenom v tom, co je to nás, jestli vlastně lze stanovovat pojistné způsobem, který není diskriminační. Je asi organizačně nebo technicky nereálné, aby se před každý portál, kdyby komerční pojištění bylo povinné, aby se každý prostě šel předtím na prohlídku a stanovalo to pojistné riziko. To asi není možné. Vždycky se to bude muset nějakým způsobem paušalizovat. A tam se například ta paušalizace dle věku, zdravotního stavu, anebo pohlaví dokonce, jestli nemusí být z logiky věci vždycky diskriminační. Prostě proč říct si, že ten, kdo komu je 70, tak nutně musí být více nemocný, než ten, komu je 50. Třeba zrovna individuálně prostě se zdraví pečoval, třeba může být zdravější. No. Na to špak ten pohlaví, pokud se řekne prostě ženy ve věku, kdy mohou mít děti, budou platit vyšší pojistné, protože je u nich větší riziko, že budou těhotné. A potom ještě obecnější otázka, co s tím zdravotním stavem. A to je ta otázka tzv. Těch nepojistitelných osob. Může komerční pojištění
vůbec pojistit. To je teď zejména tedy otázka do té aktuální diskuze, která tedy vypukla, jestli to komerční pojištění lze nějakým způsobem kultivovat. A pokud je možné, ty takzvané, to znamená osoby, u kterých je prostě jasné, že budou čerpat zdravotní péči a třeba vyšší, tak je možné je tedy pojistit a potom za jakou cenu. Představa, že prostě přijde, i kdyby se skutečně prosadil ten návrh, který byl navržen poslancem Krátorou a další skupinou poslanců ČSSD, že tedy cizinci budou minimálně, zákon prosazoval minimální pojistné 25 000 měsíčně a maximálně tedy zřejmě neomezeno, to znamená, ten, kdo bude nemocný, tak to zaplatí tu částku, kterou se pojišťovna bude domnívat, že by to mohlo stát. Další věc, kterou bychom mohli řešit, je vůbec otázka vůbec kvality a právního nastavení takzvaného povinného pojištění vůbec. Prostě jak je možné, pokud zákon stanoví, že třeba v tomto případě prostě pojištění musí krýt, jmenuje se komplexní a musí krýt prostě péči, která je zákon stanovená, to prostě všechno kryje, jenom to prostě výluky. No. A nic se neděje. Další systémovou otázkou pro mě jsou otázky, které jsem nazval organizační. Vezměme si, že máme zde zdravotní, tedy veřejné zdravotní pojištění, které má zhruba 10 a něco milionů pojištěnců. Máme zde pojištění komerční, které má maximálně několik tisíc klientů. Z těch 0,5% pacientů, kteří prostě jsou z hlediska organizačního pro zdravotnická zařízení prostě neznámou zátěží. Další otázkou systémovou, tedy bych nazval diskriminací cizinců, je zde nerovnost, jak jsem mluvil o těch, vlastně jedna rodina může být rozdělena, třeba ten živitel je ve veřejném systému, děti a manželka jsou v systému komerční, velice tedy nevyvolající je situace žen, které pracovaly, otěhotní, kvůli těhotenství ztratí práci, většinou mají smlouvy jenom určitou, takže jim prostě zaměstnavatel neprodlouží smlouvu, asi ilegální, asi není diskriminace. A tím, že ztratí práci, tak ztratí i zdravotní pojištění, takže i když si udrží povolení k pobytu, i když dokonce dostanou nemocenské pojištění, mateřství dostanou i rodičovský příspěvek, tak nemají zdravotní pojištění. Po roce musí platit sami, teď přijdou ke komerční pojištění, takže ale vy už jste těhotná, vás už to nepojistíme, nebo tedy jenom za peníze a tak dále. To je vzhledem k tomu, že ty ženy si třeba sami dokonce třeba několik let, řadu let si sami platí tu systému solidárního, tak pokud když sami potřebují z toho čerpat, tak ten systém z toho vylučuje. To je samozřejmě velice diskriminační a je to i tady v jasném rozporu se směrnicí Evropské unie o takzvaném jednotném volení. Těch ustanovení evropského práva, které vlastně hovoří o tom, že určitě cizinci mají nárok na rovnost v oblasti sociálního zabezpečení a pod tento pojem tedy patří i zdravotní pojištění. Těch je několik a prostě ten nebude. Poslední systémová otázka je obecně nastavení migrační politiky. Pokud má komerční pojištění nějaký filozofický nebo nějaký prostě smysl jiný, než tedy vydělat peníze, pak je to vlastně představa, že do České republiky by měli migrovat jenom zdraví. Když prostě kdo je nemocný, tak by to vlastně neměli. No, a ten tak ptejme se, ale je toto jaksi reálný obraz, nebo reálné pojetí migrace ve 21. století? Jsem to nedomněl nikoli, že to, že cizinci jsou lidé nemocní, prostě je. Stát samozřejmě k tomu možná trošku může přihlížet, nikoli diskriminačně, ale rozhodně může prostě postavit svůj systém migrační politiky na tom, že budou pouze ten hlavní náš argument se týká věku cizinců. Tady vidíte, jak tedy vlevo je průměrná věková struktura cizinců a vpravo je průměrná věková struktura českých občanů. Vidíte prostě, že ten podíl cizinecké populace mezi ten podíl cizinecké populace těch, co jsou produktivní, co jsou mladí, je podstatně větší. Druhý argument je to, o čem tedy mluví literatura a u nás paní doktorka Hnědisová jako efekt zdravého migranta, který říká, že prostě pro migraci
migrují spíše ti, kteří jsou zdraví, než ti, kteří jsou nemocní. To je množství populace, která je napoměrná, jsou spíše zdraví. A pro tento argument by svědčil údaj, že celkový podíl spotřeby zdravotních peněz cizinců je 1,5%, což je údaj, který mám tedy Magdaleny Dělicové. Proti tomu jde trošku třetí argument, a to sice jakýsi efekt potřebovaného migranta, který říká, že ta migrace je většinou poměrně těžká, ty cizinci bývají vlastně minimálně ale prostě během pobytu si jejich zdravotní stav naopak zhorší. A že tedy v budoucnu naopak jsou třeba ve stáří, jsou třeba naopak více nemocní, než by byla průměr české populace. Já nevím, jestli to taky může být, každopádně ten systém je nastaven tak, že cizinci vlastně někteří cizinci během prvních let pobytu v České republice pojištění, jsou v tom komerčním pojištění a potom, když po 5 letech získají trvalý pobyt, jsou v systému veřejné. Tím pádem, v těch prvních letech, kdy jsou tedy relativně zdraví, tak nepřispívají do veřejného systému, ale přispívají tedy komerčním pojišťovnám, k jejich zisku. A když potom už jsou třeba nemocnější ve stáří, i třeba části, protože zanedbávali tu péči v těch prvních letech, protože tedy komerční pojišťovny toho moc neplatili, tak potom to nese stát, protože už to je finanční. A poslední argument je, když jsem to dal asi propustnost systému ve směru do systému veřejného. Mluví se o tom jako o využívání. Prostě ten, kdo je v systému komerčním a onemocní, tak má samozřejmě, protože mu pojišťovny komerčně pojistí, ale ne na to, co trpí, tak samozřejmě má tendenci se dostat do systému veřejného. A jsou tady proto prostě různé humanitární instituty, které se vnitra využívá, například takzvané nepoužitelné děti, asi ve většině případů prostě požádají ministerstvo vnitra o trvalý pobyt humanitárních důvodů nebo o azyl, dostanou ho a tím se dostanou do systému veřejného a ten systém to potom nese. Jde o to, že do toho systému veřejného takto jdou pouze ti nemocní. Ti zdraví, ti zůstanou v systému komerčním a zisky tedy z toho jejich pojišťování jde soukromé, zatímco ty náklady se mají tendenci prostě stahovat do toho systému veřejného. Takže to je poslední systémový problém, který třeba mě vede k názoru, že ten finanční přínos toho začlení byl ve skutečnosti větší než ten, který by odpovídal tomu, co těm číslům, která by tedy znamenala, že prostě cizinci by tak jako ostatní přispívali do systému veřejného a čerpali by z nich. Což bychom mohli nějak spočítat podle věkových struktur a podle toho, jestli pracují tedy ten poměr, tam ve vaší materiálu jsou uvedeny nějaká čísla, kolik by tedy ten cizinec praxi platil a kolik by z toho třeba čerpal. Ale ten efekt byl možná větší, protože prostě ten stát, ten systém veřejný už dnes nese prostě náklady, které jsou větší než ty, které by odpovídaly tomu. Ta debata už se vede opravdu mnoho let. Celé to v podstatě začalo se vznikem Českého veřejného zdravotního pojištění, jak říkal pan ministr Odložilý, kdy byla vyspecifikovaný okruh osob, které patří do veřejného zdravotního pojištění. A pak samozřejmě osob, které nemají právo na úhradu zdravotní péče ze systému veřejného zdravotního pojištění, a to jsou právě předmětem těch komerčních pojistných. Neziskové organizace a různá konzorcia a sdružení vedou už několik let kampaně za rozšíření okruhu tedy veřejného zdravotního pojištění o další skupiny osob. Tak jak říkali předřečníci, jedná se zejména tedy o OSVČ s dlouhodobým pobytem, které jsou v tom komerčním pojištění, potom o děti a ženy na mateřské a ženy obecně a studenty, které můžeme nazvat, řekl, hantýrkou nebo retorikou veřejného zdravotního pojištění jako tzv. Státní pojištěnce. A Všeobecná zdravotní pojišťovna České republiky a Svaz zdravotních pojišťoven, to znamená ty instituce, které by ty cizince v případě tedy akceptování návrhu těch neziskových organizací měly akceptovat, tak s tím vyjadřují dlouhodobě nesouhlas.
společně tedy s ministerstvem zdravotnictví, s ministerstvem financí a s ministerstvem vnitra a možná společně s Českou asociací pojišťoven, která se v žádném případě nedomnívá, že by české pojišťovnictví obecně bylo nějakým způsobem špatné nebo neregulované nebo nefunkční. Za prvé, tady se vůbec nemá smysl, nebo ten, kdo zná systém veřejného zdravotního pojištění a zná odvody čerpání těch OSVČ, těch tzv. Státních pojištěnců, tak vůbec nemusíme provádět nějaké analýzy, jestli je to ekonomicky výhodné nebo není. OSVČ svými odvody do veřejného zdravotního pojištění jsou dlouhodobě schopny pokrýt ani své náklady. Co se týče státních pojištěnců, tak tam ta situace je ještě katastrofálnější. Bych řekl slovy komerčních pojišťoven, že jsme řekli, že jejich škodní procento je 364%. To znamená, to, co oni odvádí do systému veřejného zdravotního pojištění, tak 3,64krát více jakoby čerpají. Co se týče dalšího aspektu zatížení státního rozpočtu, a to je zejména ten argument ministerstva financí, je ten, že dnes ty firmy, děti, studenti si tu pojistku platí na rozdíl od veřejného zdravotního pojištění sami za sebe. Kdyby byly přesunuty do toho veřejného zdravotního pojištění, tak by se z nich stali tzv. Státní pojištěnci. To znamená, té nevýhodnosti pro ten systém veřejného zdravotního pojištění je ještě potřeba přičíst tu platbu za státní pojištěnce. Dalším argumentem je ten, že tedy obrovské riziko, bojí se tento segment rizika zneužívání. A to ve dvou rovinách. U zemí, kde je zdravotní péče zásadním způsobem horší než v České republice, tak tam je to samozřejmě jasné, že by byla tendence do České republiky si realizovat některé zdravotní výkony. A už se to dneska ve velkém děje následně. A u zemí, kde je třeba kvalitní zdravotní péče, Austrálie nebo Spojené státy, no tak tam je potřeba se zase uvědomit, že český systém veřejného zdravotního pojištění je téměř všeobšírný, neobsahuje žádné spoluúčasti. A to je naprosto odlišné od toho, co mají třeba v Americe nebo v Austrálii. To je velice drahé pojištění zdravotní a ještě k tomu obsahuje obrovské spoluúčasti. Samozřejmě, že ten systém toho komerčního zdravotního pojištění má určité nedostatky a ty nedostatky samozřejmě ve svém důsledku mohou být velice palčivé, mohou být velice emotivní. Vím, že neziskové organizace argumentují a v podstatě poukazují na případy, kdy komerční pojišťovny odmítly pojistit nemocného cizince nebo předčasně narozeného cizince. Ale je tam potřeba říct jednu věc. Komerční pojišťovny neodmítly, komerční pojišťovny nemohly. Jo? Protože podle současného zákona není možné pojistit někoho, kdo v době uzavření pojistné smlouvy už ví, že bude tu zdravotní péči čerpat. Ale my samozřejmě třeba za Českou asociaci pojišťoven a za odbornou veřejnost říkáme, že určitě je dobré a jsme ochotni takovéto případy řešit. A co se týče nás, tak my jednoznačně podporujeme cestu, která by, neříkáme, že nechme to takhle, určitě ne, ale říkáme, pojďme postupovat tím způsobem, tak jak rozhodla vláda, tedy 1.12. Vláda potvrdila na analýzu ministerstva zdravotnictví a uložila tedy rezortu ministerstva vnitra, ministerstva financí a ministerstva zdravotnictví řešit toto větší regulací toho současného nastavení komerčního zdravotního pojištění a já můžu říct, že jsem určitě optimista, protože co jsem viděl ty první návrhy, tedy z pera ministerstva financí, tak jsem 100% přesvědčen o tom, že se tito nepojistitelní cizinci nebo pojistky, u kterých třeba byl přesažen limit, takže tyto věci by se mohly řešit, myslím, velice efektivně z toho komerčního zdravotního pojištění, ať už prostě prostřednictvím garančního fondu nebo za pomocí určitých jiných mechanismů a ty mechanismy jsou standardní v jiných oblastech, třeba v povinném ručení. Já ještě tu debatu vnímám velice nepříznivě, protože to není útok jenom na komerční pojišťovny, to je útok na celý systém pojišťovnictví a v neposlední řadě
i na celý systém podnikatelské sféry. Já jako respektuju ty názory neziskových organizací na socializaci české společnosti, ale já s tím v žádném případě nesouhlasím, protože jako i jiné sektory jsou samozřejmě ziskové a zaplať pánbůh za to, protože oni jsou ti, kteří přispívají do toho státního rozpočtu ve formě daní a já jsem na to samozřejmě vděčný na ty argumenty, že jako já nevím, český systém bankovnictví nebo jiný segment prostě vykazuje zisky, tak jeho potřeba ze státních, tak to jsou skutečně, já bych řekl, jako velmi radikální až jakoby nebezpečné úvahy a v žádném případě jak si nějakým způsobem vlastně nesouhlasím, tak si myslím, že český systém pojištění funguje velice kvalitně, má velice přísnou legislativu, dozor nad pojišťovnami se neustále zpřísňuje. Určitě nemusí mít neziskové organizace strach, kdyby nějaká pojišťovna porušovala jako zákon, že by Česká národní banka, že by to bylo v souladu se zákonem nezasáhla. Navíc se tady už aplikují i principy Solvency 2, takže já bych se toho v žádném případě nebál. Myslím si, že systém českého pojišťovnictví je velice efektivní a velice kvalitní a nemá samozřejmě smysl ho nějakým způsobem dehonestovat. Další věcí, ze které já zásadním způsobem nesouhlasím a není to pravdou, je, že by české pojišťovny měly monopol na to zdravotní pojištění. To je zase další nesmysl, protože jako v legislativě o pojišťovnictví je přece jasně napsáno a dáno, že pak, když někdo podniká nebo vystavuje pojistnou smlouvu na území České republiky, tak prostě musí postupovat v souladu se zákonem České republiky o pojišťovnictví, ve kterém je v podstatě promítnutá i evropská legislativa. To znamená, jako kdokoliv z českých pojišťoven, i z evropských pojišťoven, které mají prostě pobočku, anebo tady mají přeshraniční věc vyřízenou, tak tady může podnikat na území České republiky v tomto. Takže toto je samozřejmě zásadně nepravda. Takže, ale chtěl bych zase na druhou stranu ubezpečit neziskové organizace, že určitě budeme rádi, když se nějakým způsobem budou vyjadřovat k tomu novému zákonu, který by tedy měl být napsán někdy do září, samozřejmě ať už přímo, třeba po dohodě s Českou asociací pojišťoven, anebo potom prostřednictvím svých organizací ve vládě, což je třeba Rada pro lidská práva a tak dále. A já jsem prostě přesvědčený, že by se to mělo významným kvalitativním způsobem posunout dopředu a že to pro cizince bude znamenat určitě další přínos. V neposlední řadě bych ještě zmínil to, že podle agentury Stenmark, kterou jsem měl někdy možnost vidět, tak 77,6% českých občanů nesouhlasí se zahrnutím tedy migrantů do veřejného zdravotního pojištění a já jsem v žádném případě nechci tahat nějakou geopolitickou situaci, ale myslím si, že teď, co se děje prostě ve Francii a v Evropě, tak by to bylo určitě 99,6% a já si prostě myslím, že zahrnutí migrantů do veřejného zdravotního pojištění na základě těch argumentů, které jsem tady řekl a v kontextu s tou geopolitickou situací by skutečně byl politický, ekonomický, ale i společenský hazard.